Tak zdár. Pozdrav mi tu Ameriku, jo? No jasně. Tondy. Všechno ti napíšu. Čas to chce. To chce čas. Musíme počkat, až se tam chytí trošičku. Bude dobrý. To jsou úplně blbci. A kdy za ním pojedeš teda? To nevím. A říkal něco konkrétně teda? Co? Ptala ses ty ho na to vůbec? Co? Tebe to nezajímá? Zajímá. No tak, tak to se ho musíš zeptat. Musíš se ho zeptat. Třeba na to čeká. No, třeba čeká ona, až se zeptá on. Mlč, prosím tebe, mlč, ty ho nemáš rád. Co nemám rád? Mě je ukradený. Nemám rád. Holka je do něho zblblá, tak co? Co se dá dělat? Co já s ním mám společného? Ty na něj žádlíš. Ježišmarja, s čím to na mě zase leze, Žiřino? Žárlíš, ti to říkám, ty na něj žárlíš. On chce něco dokázat, víš, a na to ty žárlíš. No to je výborný, to jsem se zase o sobě něco dověděl. Je to tak, prosím tě, je to tak, je. Je to. Dokázat! A čemu to ty holce je? Co to má ta holka? Mlč,
Mlč, prosím tě, mlč! Ty jsi nikdy nic nedokázal! Tak prosím tě, mlč! A dokonce vybojoval přerušení hry. Slíkej ty falhoty. Mami, nech mě. Dělej schytný, to bude, jak vypadáš. To není možné. Podívej se na ty palhoty, podívej, samá díra to je. To je strašné. A koukni na ně, jak je hubenej. Já ti dám polívku. Prej vám zase střihli elektriku. Střihli, no. Ježišmarja, jak takhle můžete žít? Žijem. Teď můžeš jít k nám bydlet, tady ti nic nechybí. Díši. Máš tu všechno. To ti je jedno, že se máma kvůli tobě trápí. Kvůli mě. Proč jako? Jsem v pohodě. Jaký to vede život? Jaký? Normální. Chceš zůstat sám. Ani na elektriku nemáš. Ale já do fabriky nejdu, tati. To na mě. Nafta. Nafta. To je moc, teta. V zimě nebudem tak jezdit. Tak aspoň. Střechu by to chtěl, no. Říkám to igelitem. Igelit stačí. Já dokrmit. Já dojdu. Zde je Jirka. Ty já to tam spí takhle jako na zemi bez patlání. Tu tam dělá. Zabydlí všecko. Tam to dělá tam. A tu tam je. A který je ten šéf? To asi tady ten, myslím. Slušně v pohodě ten šéf se zná. Jirka. Hala, hala, hala. A to nebude říkat, to je normálně to moře. A co mu napsal? Je Benko. Já nevím, co něco vymyslí.
No a co? Něco zajímavého. Já nevím. Co máš jedno, hlavně tě to zajímavé. Denisku, pojď, půjdem na pout. Půjdem na autíčka. Hele, vy si neumíte sami obout boty. Jo. A slíknout ty svetry a natáhnout bundy. Pojď. Co? Patričku. Já mám kolu. Cože máš kolu? Patričku. Pojď, slíkat. Pustu kasu. Tak, hele, slíkneme. Pojď, patričku. Denisy. Tak jo, tak pojď. Vezmeme si kapstu. Ale tady máš nějaký... Mám ty věci, jo. To je. Pokladničkou se můžu zuknout. Jo. Jdeme na obchodu. Jdi se to dlužené. Ale jsou věci. Já si tě vedu takhle, jo? Ideálně. Haló, tam je vás moc, vypadněte dva odsáď. Hele, ten pejsek nic, jo? To jsem říkal, vypadněte odsáď. Ale příště pojedeš, ale teď jdeš do prdele. Viktore! Jeď! Mačkni to. Neřek. Proč se mi to neřek? Protože to prostě asi v této chvíli nejde, abych něco vykládal. Jsi mi to slíbil. Lidi, dej mi čas. Čas, ano? Co je? Didi. Hajzle! Se to nebere. Teď on to ne. Co? Třeba ještě spí. Nebo kolik to má? To třeba si to fakt všecko namlouvám.
Moni. Počkej. Moni. Ty jsi úplně skvělá holka a on to ví. A proto tě miluje. Neboj. Co tady děláte s tou šťávou? To si neumíte chvilku normálně hrát? Proč já tady to musím... Kriste! Počkej. Ne, tady ještě to tady rozšlapeš, sedni si na postel. Ty pojď taky sem. Takže tam nebudete chodit. To má být! Tyhle! Tak když si to tady uděláte... Blondiatou nebo to zřízavou? Mami. Počkej, nech mě. Mami. Zřízavou nebo... Jogurty Hero. Nemáme, jogurty. Co je? To vypadá jako E.T. A ta je blbá. Čau. Dej to, prosím tě. Proč jí nezavoláš? Protože na to nemám. Ona je mimo. Ona je úplně mimo, rozumíš? Ona tě miluje. Děkuju ti za informaci. Tak se teďko najez. Půjdeš si lehnout, jo? Já tady zůstanu s mámou. Oh, I'm
přes zakopané dítě. Jo. Opa. Hele, tady má teta dárek. Jo, teta dárek. Děkuji, to. Ježišku. To nic. Je, já taky. Je. Krásný. Ty máš takovou na černou. Hele, ale tady je ještě. Děkuji. Ale tady má ještě Deníčku. A tady má Páťa. Tady má, tady je, to je moje, tady má Páťa. Tady se půjde. No, bože. A já děkuju teď je. A trvečko. Dato. Děško. Děško. To je zase pro mě. Ježíšek dárek. Ježíšek. Tak krásná. Naše Monička. Tak sladká panenkovi. Ty máš ten ksichtíček, ten s tebou pezle. Pořád hraješ. Jak jsi mohla udělat? Jako co, Dášo? Hele. Tak si s ním šukám. Co, Jarinek? Dobrý, viď? Na dobrý pár, Jara. Tak jak se ti šuká s mým chlapem? Dášo, prosím tě, co to říkáš? Ježiši, co to hraješ? Hraješ, těle, hraješ, hraješ. Do tebe vidím, mě těka, do tebe vidím úplně. Úplně to vidím všechno. Dášo, to je hnus, fuj. Co? Vypadni, prosím tě. Vypadni. Vypadni! Ty ve, seberzi tady ten dárek a vypadni. Vypadni ten barba. Ne, chci tady zůstat. Dášo, prosím, nechci toho. Vypadni! Ještě! To je dost, že jsi tady. Ahoj. Třikrát jsem šel, už měla polivku. Jo. Ahoj. Somlouvám.
segra. Čau. Aby. Jo, stříhaná, viď? Prosím tě, pojďme už jíst. Tati. On se do toho úplně zbláznil. To je krásný. Hleděj, chlapce. Nekonečno. Pojďte už, pojďte. Japonci, podívej se na to, to je jak chybí, to je živý. Pojď už. Jiřínko. Jsem se na to těšil celý život. No jo, tak pojď. Celý život. Tak, pomodlíme se. Pojďte, děti. Stop, stop, nech to už. Tak. Podívej se na tu skleničku. Už dost. Otče náš, jenž jsi na nebesích, posvěť se jméno tvé, přijď království tvé, buď vůle tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš vezdejší dejš nám dnes a odpust nám naše viny, jakož i my odpouštíme našim viníkům. A neuveď nás pokušení, ale zbav nás všeho zlého. Lajerka. Jo, počkej. Já vidíš. Co? Vidíš, že na ní myslí. Co se tak tváříš? Jak se tvářím? Ty jí to nepřeješ. Tak já mám trošku hlad, víš? On mi koupil letenku. Ne. Jo, já tam poletím. Ne. To je prda. Prda. Teď to toč. A sehnal mi práci. Ne, já budu hlídat děti toho jeho ředitele. Tak se snad najíme, ne? Stejně když já si na to vzpomenu. Byla sranda, člověče, byla. To je jako včera, to je jako včera. Já si na tebe pamatuju, člověče. Takový prcek malej. Většině jsi měl nějaký klasek v ruce. Takový gumáky jsi měl, až po prdel. Takový gumáky, no, až po prdel. Jsi strašně dávno, pane Souček. Já si dám taky. Já. Kamaráde.
Jak si to naši Monžu svlíká? Ty jsi svlíkal naši Monžu! Ona šla sama, pane Souček. Pozor! Víš, jaký to byl pro mě šok? Ale ona šla sama, pane Souček. No, já přijdu do sklepa a ta moje holčička malá milovaná se mu kouká na pindoura. Ona šla sama. Mě úplně člověče polilo horko. Rozumíš, mámu pořád, jak oni si krásně hrajou, ti dva, na maminku, na tatínka, na doktory, všechno. Volný zatím kouká na koníčku. Ale vašla sama. Kamaráde, ten sex, to nezastavíš, ten sex nezastavíš. Ando. Slyš, totiž moc měkosrdcatej. Moc měkosrdcatej. A to se musíš vystrát. Myslím se na to, k čemu to vede, k ničemu. Fůr budeš dostávat. Budeš dostávat na hubu fůr. Je to tak, jak to bylo, tak to bude. Ty se na to musíš vysrat. Tando. Mluvno. Myslíš, že o to někdo stojí? Dneska. Vyzrám je. Že tady je smrad. Dášo? Dášo? Dášo! Čau, Dášo. Ale co tady děláš? A jdeš domů. Co s tím furt všichni bevnou, kurva? Pojď se mnou nahoru. Co? Pojď se mnou nahoru, já se tam se mnou bojím. Dobré ráno.
doma, pane Zůček. Hm? Jste doma. Jednou jsi jako srdce pej. A je to. Jsem skvělou. Můžete laskavě uvolnit ten výtah? Ty už si mě nevážíš, vej? Si mě nevážíš. Nech toho, prosím tě. Já jsem ti na obtíž. Olinku. Jiřinu, Olici, já bych pracoval. No jo. Mě nikdo nechce. Ježíš Maria, běž spát. Nech to, běž spát. Co je? Jak jsi tady mohla nechat samotný? Ježiš, co je ti do toho? Co sem furt lezeš? Tak promiň. Já na tohle už vážně nemám. A jo, že tak já jdu. No, jasně. Já už se těším, až tam odjedu. Milíčko, ty nespinkáš. Ty jsi, co to, a kdo to tady čural do kalhot? Tak pojď. Milíčko, já nemám, víš. Já nemám to. Tak.
to je fuj? My mami dáme kakajíčko. Kakněný. Není uličko. Kam se tenisku, tečinu? Co pak vy papáte? Oběd, oběd. Oběd, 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 oběd. Nemá. Tak nechceš tam zajít, Molly? Tak co mám jako dělat? Tak jim něco kup. Já už nemám žádný prachy vůbec. Páťo? Patričku, prosím tě, otevřeš dveře? Ahoj, Páťo. Ahoj. Co to táhneš? Jsem byl koupit něco, jenom... Tak a to. Tak je hodný. Ne, je tě hodný. Ono mi hodný. Didy. To máš ty švítisko? To sno, a ty máš tady si dej to. Ještě tady, tady si ho kakou. Kde jde ma kakalo? Tak. Ajík. Čau. Kakalo má. Ale. No. To mám já? Hm. To tak no. Je bordel tady. Didi! To je tady bordel. Tam je tam. Já ti budu dělat bodyguarda. Vale, všechno mám. Když po tobě někdo půjde. Já s tím prachem, že to ještě neviděl Američan. Bereš mě? Tak jo. No a co já? Co ty, co ty? Jsi říkal, že jedeme na Kanáry nebo na Havaj. Ty jsi na druhém fleku. Jo, na druhém fleku já. To ti teda děkuju. Pojď, Pepo. Pojď. Ale boj to, neumírej, jo? Vstaň, rozjeď to, něco pořádného, jo? A hned, jdem. Julia, Julia, Verina, Verina, Verina,
paradici. Io già e io dopo morire. E poi non ne vada di me. Vai sa palo di la gavera per un po' di là. Se ti rosavo io. Eh sì, oh. E dai sa palo di la gavera. Je tady Jára? Prosím. No kde je Jarinek? Myslíte pana vedoucího? Tady někde se zákazníkem. Můžete chvilku hlídat, jo? To ne... V bledě modré a v růžové. Jsou zde Jari. Jsou zde dva základní druhy masáže. Jedna je air masáž, to je perličková láze, jablková je praktická hydratační masáž. Malinký moment. Ahoj, Didi. Já tady mám zákazníky, ano? Takže, hydratační masáž, proudem vody si uvolňujete tělo, anebo perličková masáž, která vás uvolňuje. Ještě jednou se vám moc omlouvám. Didi, prosím tě, běž ven, ano? Co to dělá ta holka ven? Jaká holka? Co mi říká, že to místo tady dostanu já. Ano, ty tady budeš pracovat, ale teď tady není šéf, takže s tím nemůžeme vůbec nic udělat, ano? A teď běž, prosím tě, pryč, Didi. Když ukáže, jo? Didi! Když ukáže, veď? Didi, já tady mám zákazníky, ano? Didi. Jak jsme byli o mě. Ježišmarja, vypadni z týdne. Jak jsme byli o mě. Ty jsi se strašně změnil, Jaro. Jo, ještě jste chtěl vidět ty masážní boxy. Pojďte za mnou. Smědí. Už ti ovládli mozek, lidi. Taky řídí. Už cizí mozek. Vysvětlit, že se musí jít léčit. A co říkal ten doktor? Okamžitě do cvokárny. Co tam se vyskledá? Sorry, já už na to nemám. Čau. Tondo, počkej tady s ním. Kde jsou chlapečci? Oni šli s Tondou ještě na zmrzku. Prosím tě, mohl bys mi vyčistit ucho? Musíš hloubš. Slyšíš úplně to vnitř. No. Ještě. Víš, že budu nevěsta?
Jara si mě vezme. Protože Jara mě miluje. Musíš až úplně dovnitř. Ty, já slyším. Dášo! Dášo! Dášo, ty se musíš jít léčit. Já vím. Já vím. Ty mě chceš ukrást. Ty mě chceš ukrást moje děti. Já nepojedu, mami. Cože? Nepojedu. Cože? Já je tady nemůžu nechat jenom s ní. To ale... To není tvoje věc, holčičko. Ona tě vydírá. Mm-hmm. Ona tě normálně tě vydírá. Dost. Dost, ty tam prostě pojedeš. A je to. Ale já se o ně bojím. A co on? Co myslíš on? Tak mu to zavolám a on to pochopí. To nepochopí. Pochopí. No, to, ne, to nepochopí. Nepochopí. Kde máš to auto? Jaký auto? Ale určitě tady máš nějaký hračky. Tady pro Páťu, viď? Kde je Denis? Já jsem Páťa. Ty seš Páťa. Dáš mi pusinku? Ty seš rozkošný. Pojď ke mně. Pojď, neboj se, pojď. Mami. Je tak strašný. Prosím tě, přesně. Jedli jste vůbec? Ale tam nic nemáš, prosím tě. Já vím, jak. Já něco udělám, já něco. Já jsem maminko. Maminka teď hry není. Jsi už dole. Co to bylo? Tady máš ručník. Jo, díky. Ne, ten druhý. Tak, a do ručníčku. Oldo, lehneš si sem, dovolíš. Já budu spát s Jiříčkem v děcáku. No jo. Ty, tak já už půjdu. Počkej, tak snad dopijeme, ne? Ne, já stejně musím už. Ale nepevně, Elgot. Ne, tak... Sakra, kam spěcháš? Já nespěchám. Jo, musím stejně už. Ale nepevně. Já jsem myslel, že pokecáme. Ty už jdeš? No, tak čau, chapíci. Tak dobrou noc, řekni. Dobrou noc. Dobrou noc, Páťo. Dobrou noc. Tak ahoj, dobrou. Ahoj. Tak ahoj, Tondo. Tak jdeme spěnkat. Mrzíš mě. A vždyť jsem to... No, tak je to snad jednoduchý, ne?
Ona jim to spolu tak jde. Ty, oni patří k sobě s tím Tondou, co? Nezdá se ti? Nezdá. Oni. Takový hodnej kluk. Jo. Hodnej to je. Ale co víc? Prosím tě, Jiřino, kde dneska najdeš hodného chlapa? Co víc? Co chceš ještě víc? Ona ho nemiluje. Chápeš to? Nemiluje, nemiluje. Kdo koho dneska miluje, prosím tě? Má ho ráda, no to snad stačí, ne? Nestačí. Právě, že nestačí. A já si nechci mít společného chlapi. To já se pěkně bojím toho vodníka. Takže hezky. Co tě někdo čeká? A kdo? Nevím, ale dost pěknej. Tak naložíš mi to, prosím tě. Chlapi, já potřebuji pomoct montovat, kde lítáte? Co? Ahoj. Nazdár. Čau. Co tady? Zas nějaký papíry. Byrokrati jsou stejný všude. Ale mohla bych tady nechat kluky. Mama má dneska noční. No jasně, je to. Není problém. Dobrý den. Tak co? Dobrý den. Co ta Amerika? Dobrý. A co Indiáni? No, jeden dělá u nás ve firmě. Ve firmě? Ve firmě? Co je to za Indiána? Má honit bizoni, ne? Tak na to tam dneska nikdo nemá čas. Tak pojďte, dáme si kafe, jo? Pojďte. Ne, díky, my pojedem. Vezme je zítra do školky, jo?
Jo, jasně. Tak ahoj. Tak se mějte. Tak čau. Ahoj, zítra. Lepřička. Tak chlapi, tak jdeme na to. Tak, Páťu, vem toto a, to, a podáš mi to pak, jo? Tak, tady, jo? Ten jejich táta. Ten zmizel hned, jak se malej narodil. A kde je? To nevím. Pane Bože. Vůbec není nikdo schopný se o ně postarat? Nikdo. Příšerný. Ty lidi se dokážou udělat ze života pěkný peklo. Zvlášť tady. Tady na to máme speciální talent. Já nevím. Já bych se asi... sem už nemohl vrátit. Co je? Co? Já ti to nechci pořád kazit. Co kazit? Ale já ti chci říct, že... kdyby ses tam v Americe někoho našel, tak... Já nikoho nehledám. Já mám jenom tebe. Čekám na tebe. Tak jo. Je v tom. S kým? Jak to mám asi vědět? Venku čekají kluci. Jak to mají? Moc se na tebe těšej. Tak půjdem za nima. Nezvládnu. Oni tě potřebujou. Já jsem ale hrozně ublížila.
Počkej, ne, maminka. Jak byste, maminku? Tady mamince bonbon. Na co si to hraješ? Na Ježíše Krista. Zajdeme na tu sociálku. Nemám, já nedám do těcáku. Že ty jsi spodělala život, to je tvoje věc. Ale mě do toho netahej. Mě ne! Všechno bude zase dobrý. Dovnitř, nebude, tati. Pojď, pojď, Denny. Moni, neblázni. Co tady děláte? Uklízíme. Jo, uklízíte. Je výborný. Jak se vám šuká v naší posteli? Jaro, prosím, jděť mě pryč. Hele, já tady platím nájem, takže mě odsaď nebude nikdo vyhazovat. Co jde? Tak jo. Takže tady jsou věci pro kluky. Tady mají mikiny. Tady to počkej, je na přeprání. Počkej, takhle jsem to nemyslel. Musíme se nějak rozumně domluvit. Na čem se chceš domluvit? Hele, já se rozvádím a nemám kde bydlet. Můžeš pochopit moji situaci? Hele, Moni, tak pojďte bydlet k nám. No jasně. Hele, u nás je místa dost. A kluci, ty tam budou úplně v pohodě. Jsi hodnej, Tom. Počkej, Moniko, já to myslím vážně. Počkej, hele. Zase barák plnej. Co? To je hezký, Moni. To je tak hezký. Teta? Milovala jsi někdy někoho? Jo. Milovala. A on tebe? On to ani nevěděl. Počkej chvíli. Ty jsi mu to neřekla? Všechno se přece nemusí říkat. Ne? Hey.
Jo, vítr skurvenej. Jestli Dáša vezme kluky, tak já pojedu za ním, Tondo. Co když se nevezme? Dost. Ne, nechci. Já ti to ochutnat. Já ti to chceš ochutnat. A lápno, teta. Ona skurva musí přežít. Chceš vajíček? Hele, Moni, pojď sem, jo. Hele, tak teďka řeš ve vani, jo. Odsaď. Odsaď bude vana. Tam se bude vidět všichni čtyři. Až se tou. Až kozama. Tak teďka jsi ve vaně. Teď jsme ve vaně. Teď jsme ve vaně. Pojď do vany. Tatičku. Nechceš? Není to moc horký. Ani nejčátko. Tě potákám. To není kdáče. Co to mají zase? Šup, vytvovat kuželiny. Kuželiny, mazej. Teta, ty lenochu. Teta. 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 Moniko! Teta.
Podívejte se asi takhle. My jsme paní otevřeli a zjistili jsme obrovský nádor na žaludku s rozsevem po celém břiše a s metastázemi na játrech a podle rentgenu i na plících. Je mi to samozřejmě velmi líto, ale její stav není dlouhodobě udržitelný, litujem. Bohužel. Cement. Čau. Už jsi tam byl? Tak dlouho jsme se neviděli a teď... Neboj.
Co je? Co se tváříš jak pochcané hrnec? Denisi, tak ten vypadá dobře. Tak, Denis? Denis? Tak, tak. Fouknou všechny čtyři. Připrav tak se ke startu. Pozor, teď. Foukej, Denis. To fouknou. Ještě. Ale počkej, jo, musíš blíž si to dát, jo, šup. Jinak to nemůžeme sníst. Tak Páďa ti pomůže. Ještě jedna. Makej, zaber! Zaber! Tak. A máš čtyři. Máte balovili. Dobrý den. Dobrý den. Čau. Dáte si dorta. Patryku, Denisi. Jdeme domů. Nebudeš svoukávat svíčky. Zvíte, co na mě tak... Co na mě takhle cílíš, ale co jste s nima udělali? Ty mě neumíš pozdravit, když mě vidíš. Ahoj. Jdeme, hele, jdeme. Stávat a jdeme domů. Kde je tohoto, jdeme. Dášo, počkej. Tak si k nám sedni a já mezi tím zbalím věci, klukům a hračky. No, já myslím, že se to tady můžeš klidně nechat. Třeba se ti to tady bude hodit. Tak by si mohla už pořídit vlastní holčičko, víš? Šup. A zajď dovnitř. Jde, šup. Honem. Víš, jste strašně hodná. Ne, díky. Tak si to vemte vy, pro malýho. Vemte si ho. Já to nejím, děkuju. Přestaňte se nám srát do života už. Jeden. Thank you.
Moni, jeď za ním. Co nejdřív. Já tě strašně moc miluju a já nechci, abys tady se mnou zůstávala jen tak z nějakého soucitu. Počkej, se naloží do té vany, obrovský, na ty tvoje záda. Oceníš, tvoje paráda. Tam natáhnem radiátor, víš, a mám hezký teplíčko v zimě. Fabrizio, tonto. Non è sustravete. E poi...
No. Klid, holky, klid. Moni, kde se tady bereš? Ahoj, ahoj. Tak co? Já jsem se vrátila. Cože? Kde je Tonda? Já nevím. Zmizel, nechal mě tady holky, já fakt nevím. Neboj. Moni. On někde bude. Já vím. I'm on the corner of your mind. I don't know what to do. I'm on the corner of your mind. I'm trying to get to you, but you don't see me 'cause your eyes are always full of tears. I'm on the corner of your mind, inside your own frontiers. In this strange city where you live, nobody has a name. In this strange city where you live, the streets all look the same. You cannot breathe here and you can't break up and go away. I'm on the corner of your mind, and all I wanna say, I love you, I really love you, I do everything what I can do. I love you, I really love you, I do everything what I can do. This isn't difficult, this isn't difficult, this isn't difficult, no. I'm on the corner of your mind, I don't know what to say. I'm on the corner of your mind, each night and every day. And I can run 1,000 miles, break million frontiers, to only see you happy now, and free from all your fears. 'Cause I love you, I really love you, I do everything what I can do. I love you, I really love you, I do everything what I can do. This isn't difficult, this isn't difficult, this isn't difficult, no. Wake up, let's get away from here. What are you waiting for? Wake up, let's get away from here. We cannot wait no more. And in the morning when the sun is bringing a new day, I'm on the corner of your mind, and all I wanna say, well, I love you, I really love you, I do everything what I can do. I love you, I really love you, I do everything what I can do. This isn't anything, this isn't anything, this isn't anything else. Yeah.